Toto je radši neskutečné. To jsou přímo katalyzátory z té M3. Ano. Jsou tu vlastně dva. Jeden, druhý. Tady, když se podíváme dovnitř, tak vidíme hustotu toho jádra. Je relativně řídký. Ono se to udává v počtu buněk na palec čtvereční. Takže čtvereček 2,5 x 2,5 cm, je jich tam 200 v originále. A čiže to taky označení, je to 200, tak, znamená přesně to. Počet buněk na palec čtverečný, jako keby, takže hej. Představme si jako čtvereček 2,5 x 2,5 cm, tak tam jich je 200. A v originále je nějakých 500 až 600. Tady to nevím přesně, ale je to takhle, 500 nebo 600. Některé auto mají až 700. Jo, toto je vlastně originální od výroby tak. A tu tak si zoberme porovnanie, hej, že vidíme, že tu je ich brutálne veľa, hej, toto je séria a toto je úprava, hej. HES, německý výrobce, který dodává přímo automobilkám a dělá do Fiat Motorsport, takže VRCčka třeba jezdí s katalyzátorem od nich. No a ten katalyzátor je řidší, takže má menší protitlak, což znamená vyšší výkon a samozřejmě to zásadním způsobem vylepší zvuk. Mohli byste namítnout, že jak je to s emisem, když to je řidší a právě ta řidkost je kompenzovaná nárůstem množství platiny, takže vlastně ten díl je jako emisně zhodný, ale jedním negativem toho všeho je vyšší cena, takže stojí to 3000 euro vlastně. Aha, jo, ale je to kompletně street legal vlastně emisně, jak jsem říkal, beze změny, nemusí se upravovat řídící jednotka, jo, made in Germany, HES. Tady je přímo číslo té homologace, jinak emisní předpis, který vlastně řeší všechny emisní prvky v autě, je CR103. Takže. No, takže zpátky k autu, pak si ukážeme, co